Viděli jsme teď to 12-minutové shrnutí toho celého dokumentu, který budeme mít možnost vidět dneska večer v kině, který má 56 minut. Je to vlastně dokument, který byl vytvořen ve spolupráci s Mezinárodní tiskovou agenturou Prezenca, což je vlastně agentura dobrovolných novinářů, kteří mají svoji činnost spojenou s myšlenkou nenásilí a vlastně lidských práv. A je vyroben tak, aby to byl vlastně takový užitečný nástroj pro všechny iniciativy a aktivisty, kteří se snaží právě podpořit smlouvu o zákazu jaderných zbraní. A vlastně Španělsko, moje země, stejně tak i jako Česká republika, ten vznik smlouvy o zákazu jaderných zbraní nepodpořili. A věříme, že takové rozhodnutí by se nemělo dělat bez konzultace s občany. A bohužel právě ani u nás ve Španělsku lidi o tom informováni nejsou a zkrátka se vlastně vůbec neví, jakým způsobem taková rozhodnutí padají. Takže naším cílem, vlastně cílem toho dokumentu je tedy prolomit toto ticho k tomuto tématu a zvýšit povědomí a vlastně povzbudit občany všech zemí, kteří jsou obecně proti jaderným zbraním, aby tento zákaz podpořili. A navíc je také povzbudit a vlastně ukázat i způsoby, jakým je možný něco udělat pro to, aby se to podařilo. A to je asi všechno.